Moji milí, milí bratři a sestry, přátelé, přeji vám radostnou a hojně poženanou sobotu. Jsem rád, že tady můžeme být všichni pohromadě. Vidím plný sbor, vidím tváře, které jako znám a byl jsem i rád, jak jste říkali v sobotní škole. Vy jste v podstatě jako doma, takže už se u vás i trochu cítím jako doma, protože jsme tak často a vždycky, když jsme, nebo skoro vždycky, když jsme u rodičů Moniky tady na víkend nebo na prodloužený víkend, tak jsem rád, že můžeme tady být většinou na sobotu, že můžeme trávit to společenství a že můžeme mít rozhovory a právě, že dneska je dokonce mimořádný, takže je křest Honzy, z čeho určitě všichni máme i radost, což je i určitě v té těžké době, kterou teď jako sbor prožíváte, takové potěšení. A teď bych se chtěl ještě pomodlit, než jdeme na to téma. Drahý nebeský Otče, děkujeme ti, že můžeme otevírat tvoje slovo. Pane, já jsem jenom neschopný sluha a potřebuji tvou pomoc i během toho kázání, protože chceme, aby to bylo od tebe. Prosím tě, Pane, abys ty mě očistil, abys ty skrze mě mluvil. Prosím tě, abys mi dal správná slova i v českém jazyce, aby Duch Svatý to nám překládal do našeho jazyka osobního, do našich srdcí, abychom si mohli vzít sebou to, co ty nám chceš předat. A tak, Pane, prosíme tě o tvou přítomnost a abych nebyl vidět já, ale abys byl vidět ty. A děkujeme ti za to jméno Ježíše Krista. Amen. Amen. Zase se schýlí letní prázdniny ke konci. Nevím, jak pro vás byly ty prázdniny. Ti starší možná pracovali, možná jste i byli na dovolenech. Nevím, jak to bylo pro vás jako mládež. Byly prázdniny rychle nebo pomale? Rychle utekli, ano. A už nás čeká zase škola. Jako jak bude další sobota, to už budete mít po sobě první dny ve škole. Teď ani nechceme až moc o tom myslet, ale trochu chci i přesto. Chci se zeptat, jakým způsobem jste trávili prázdniny? Prošili jste skvělé věci, můžu vidět ruce těch, kteří prošili skvělé věci. Super. Teď ale přemýšlejme, kdyby tady na kazatelně teď stál Ježíš, na co by se nás zeptal, jak jsme prošili prázdniny? Jestli jsme prožili s ním? No, asi ano, jestli jsme prošili ty prázdniny s ním. Takže proto chci se vás zeptat, dostali jste se blíž k Bohu během těch prázdnin? Může to někdo říct, že se dostali v těchto prázdninách blíž k Pánu Bohu? Amen. Měli jste s Bohem během těchto prázdnin nějakou zkušenost? Amen. Seznámili jste se během prázdnin s Bohem ještě lépe? Já musím pro sebe zvednout tu ruku a můžu být Bohu za to vděčný. Kdo z vás byl na akcích mládeže nebo na evangelizačních aktivitách během těchto prázdnin? Jako IFE, misijní tábor nebo něco podobného? Super. A kdo byl na kolik? Na jedné? Na dvou? Na třech? Na čtyřech? Na pěti? Jo, takže vidím, že někteří byli na jedné, někteří byli na více akcích. A stálo to za to? Obohatili vás ty akce? Ano, super. Takže určitě vyprávěte to i těm starším u vás, protože oni taky byli někdy mladí a chtějí vědět a taky měli své akce. Jo? A určitě jako chtějí slyšet, co jste prožili. A kdo z vás se teď zase těší do školy? No, jedna ruka, dvě, takže vidím, že to nadšení je spíš nízké. Tam vidím ruce, ano. A kdo z vás by si rád prodloužil prázdniny? Tak,
Takže vidí více rukou. Dobře. Takže když slyšíme výraz, samotné slovo škola, tak to nás napadá spousta věcí. Spolužáci, učitele, domácí úkoly, zkoušky, učit se, makat, školní známky, stres. Napadá to vám? Spojujete to se školou? Ano. Myslím si, že všichni jsme v tom spolu. A když je všední den školy, tak může být toho tolik, že nás najednou zastaví rodiče a říkají, za chvíli začíná sobota. No jasné, sobota, ty jo, Bůh, Ježíš. Vždyť Ježíš taky ještě existuje, úplně jsem na něho zapomněl během týdne. Stalo se to vám někdy? Ano, takže není to z prázdnoty, jo? Je to tak, že někdy tak můžeme zapomenout. Úplně jsem na něho zapomněl. Přáli byste si, abyste mysleli na Ježíše každý den? Aby byl na prvním místě vašeho života i tehdy, když máte všechny den ve škole, na univerzitě, ve zaměstnání. A o tom právě má být toto kázání. V tomto kázání bych chtěl přemýšlet o tom, jak můžeme mít i během školního roku Boha na prvním místě. A já jsem našel čtyři principy úko, tak hádejte. Znáte nějaký příběh nějakého mladého člověka, který navštěvoval nejvyšší vysokou školu celého světa? Ježíš? Saul? Pavel, určitě. Mojžíš, ano. Daniel. Tak, koho teď vyberu? Ano, máte pravdu. Já vyberu Daniele. Já vyberu Daniele. A Daniel a jeho kamarády. Podívejme se nejdřív na jejich školní výsledek. Najdeme si Daniele, první kapitolu. Daniel, první kapitolu. A tam si čteme od 17. do 20. verše. Když nemáte Bibli, tak máte mobily, tam máte stažené aplikace a tam to můžete najít, jo? Takže Daniel, první kapitola od 17. verše a tady čteme, jaký měli školní výsledek. A to stojí za to, si to přečíst. Tak Daniel, první kapitola od 17. verše. Této čtyřicí mladíků dal Bůh, že znali všechno písemnictví i moudrost a rozuměli tomu. Danielovi na to dal chápat každé vidění a sny. Po uplynutí doby, kdy měli být přivedeni, jak řekl král, přivedl je vrchní komorník před Nebukadnezara. Král s nimi hovořil a mezi nimi všemi se nenašel nikdo jako Daniel, Hananiáš, Míšael a Azariáš. Nastoupili tedy službu před králem. A vždy, kdykoliv po nich král žádal moudré chápání, shledal, že 10krát převyšují všechny kouzelníky a věžce v celém jeho království. To je obdivuhodné. 10krát moudřejší než ta nejvyšší inteligence celé civilizace tohoto světa. Tuto myšlenku musíme zpracovat. Dani a jeho kamarády. Oni se dostali z Jeruzaléma, který ještě v té době existoval, jako první vysídlenci do Babylonu, do nového státu. A oni se museli naučit všechno nové. Dostali nová jména. Byl tam pokus, aby dostali nový jídelníček, ale o tom si ještě povíme. A oni především dostali úplně novou výchovu, tam byly jiné zvyky. Jo? Například, když jedete do Bulharska, už tam máte jiné zvyky. A ne, je tak. Jo? A ano, je tak. Jo? A tak nevíme, jaké byly kulturní rozdíly mezi Izraelem a Babylonem, ale určitě, že byly. Jo? A teď oni se museli naučit všechno nově a studovali tu nejvyšší vysokou školu tehdejší civilizace.
a s úspěchem ji ukončili. Proč byli moudřejší než ostatní? Proč se jim na babylonské škole dařilo? Proč byli desetkrát moudřejší než ti nejinteligentnější lidé světa, kteří měli nastudováno mnohem více než Daniel jeho tři kamarády, kteří měli více té životní zkušenosti, protože byli delší dobu na světě a více toho zažili? Proč takový mladí lidé byli desetkrát moudřejší? Určitě se tady můžeme zastavit a říct si, vědomosti v sobě nestačí. Víte, něco mě oslovilo. To bylo v roce 2013, to říkal jeden kazatel. A ten právě si přečetl zajímavou informaci, že jenom v roce 2012 přišlo do světa tolik nových informací, že bychom potřebovali kolik let k tomu, abychom všechny tyto informace, které získal náš svět v roce 2012, studovali. Co si myslíte? Kolik let bychom potřebovali studovat jenom ty novinky a nové informace roku 2012? 170. 170? Dává někdo méně, dává někdo víc? 200. 200? Méně, více? Více, 500 let. Představte si to. Jenom ty informace, nemluví o všech ostatních informacích, které už byly na našem světě před rokem 2012. Tak jenom ten rok 2012, víme, dal tolik nových informací, že potřebujeme 500 let. No nikdo nestíhne. Nikdo. Jo, tak dlouho nikdo z nás nežije. A máme na tomto světě, víme teď, tolik vědomostí, že se můžeme, jak píše Bible, stále učit a přesto k poznání pravdy nepřijdeme. Jo, tak to je na tomto našem světě. Musíme se rozhodnout, co je priorita pro můj život, na čem mi nejvíc záleží. Daniel a jeho kamarády to očividně rozhodnout uměli. Oni věděli, co je ta priorita v jejich životě, na čem nejvíc záleží. Daniel a jeho kamarády to rozhodli. Sice nevěděli všechno, jak její starší kolegové, protože ty starší kolegové možná určitě měli více těch vědomostí, protože měli delší životní zkušenost a byli taky moudří a měli vystudováno tu univerzitu. Ale Daniel a jeho kamarády se naučili něco, co ostatní něco neznali. Něco, co způsobilo, že navzdory rozsahu znalostí a vědomostí Daniel a jeho přátelé byli desetkrát moudřejší než její učitelé. Očividně věděli, co je priorita poznání a vědomosti. Teď mám otázku na vás zase. Chcete být jako Daniel a jeho kamarády moudřejší než vaši učitelé? Můžu vidět vaše ruce, kdo by to upřímně chtěl. Vidím, že některé ruce jsou nahoře, ano. Chcete toho vědět ještě více než oni? Tak víte, že Bible o tom píše, že někdo se stal moudřejší než jeho učitele, že ty jste takový text někdy. Je to Žalm 119. Ten si můžeme najít. Žalm 119, nejdelší kapitola v Bibli. Žalm 119. A tady David popisuje svou zkušenost. Žalm 119 od 97. verše. Takže je to od 97. verše do 104. verše. A tam David píše: Jak jsem si zamiloval tvůj zákon, celý den o něm rozjímám. A zákon znamená jako boží povaha, protože boží povaha se odráží v božím zákoně. To znamená, on přemýšlí o boží podstatě, o tom, jaký je Bůh. Tvé příkazy mě činí moudřejším nad mé nepřátele. Navěky jsou mé. Jednám rozumněji než všichni mí učitele, neboť rozjímám o tvých svědectvích. Pochopil jsem víc než starci, protože střeším tvá přikázání. Před každou zlou stezkou jsem stržel své nohy, abych zachoval tvé slovo. Neodchýlil jsem se od tvých nařízení, neboť ty jsi mě vyučil, jak příjemné jsou mému patru tvé řeči, nebo tvoje slovo. Mým ústům jsou sladší než med,
Díky tvým přikázaním se mnohému porozumě. Proto nenávidím každou stezku klamu. Takže tento text popisuje, že můžeme studovat Boží slovo, jeho svědectví. A víte, co podle mě ještě patří k tomu? Máme ještě moderního proroka, který to nám popisoval v současném jazyce, spisy N. Whiteové. A když toto začnete číst, tak úplně žasnete. Musím vám říct, že N. Whiteová není taková šatá paní. Víte, co byla její oblíbená barva? Růžová. Jo, měla růžovou koupelnu, jo. A víte, že už měla telefon doma? Místní telefon. Jako moji rodiče, nevím, kdy jste vy starší měli první telefon, ale N. Whiteová byla velice pokroková žena a hodně moderní. Kdyby dneska žila, tak určitě by měla účet na Instagramu a na WhatsAppu a na Facebooku. Jo? Takže představme si ji správně. Jo? A ne tak, že to je taková staromodná věc z 19. století. To je aktuální, moderní prorokyně pro naši dobu. Jo, a když se s ní seznámíte, jaká opravdu je, tak to teď nemůžu rozebírat, ale to, ona měla i obrovský humor. Jo, a byla radostná žena, jenom na těch fotkách vypadá tak přísně, protože to trvalo více sekund, jo, a ten člověk se nesmí pohybovat, takže je to lepší udržovací přísný úsměv než radostný, jo, proto vypadá, jo, na delší dobu, proto má tam ten přísnější výraz, ano, jo. A jenom to chci říct, že to Bible a Duch proroctví způsobuje, že se stáváme moudřejší než naši učitelé, než naši starci. A ještě máme další text, přísloví, 2. kapitola, to je jenom o pár stranek dál, a už máme knihu přísloví, 2. kapitolu. A dovolte, abych tam ještě přečetl od 1. do 9. verše. I tyto verše jsou mi velice blízké, a taky popisují, jak můžeme nabít moudrost a vědomosti, ty pravé vědomosti. Můj synu, můžete i tam začatit moje dcero, jo? Jako není to jen pro muže, i pro ženy. Jestliže přijmeš mé slovo, mé řeči a uchováš u sebe mé příkazy, učiníš své ucho vnímavé pro moudrost a nakloníš své srdce k rozumnosti, jestliže zavoláš na porozumění a posvětneš svůj hlas k rozumnosti, jestliže ji budeš hledat jako stříbro, pátrat po ní jako po skrytých pokladech, tehdy porozumíš básni před Hospodinem a získáš poznání Boha. Vždyť moudrost stává Hospodin a z jeho úst pochází poznání a rozumnost. Uchovává úspěch pro přímé, je štítem pro ty, kdo žijí bez úhoně. Střeží stezky práva a chrání cestu svých věrných. Tehdy porozumíš trh spravedlnosti, právu a přímosti každé dobré stezce. Takže i tady se píše, když to budeme hledat jako stříbro, to Boží slovo, pátrat. A nevím, jestli jste už hledali stříbro nebo zlato, ale víte, jsem ty kopce v Jihoafrické republice, kde hledali to zlato. Jo? A lidé to hledali dlouho, lidé založili úplně nové město, protože tam lákalo to zlato. Takže lidé obětovali svoje síť, svůj domov, svou vlast a přestěhovali se jenom proto, aby hledali zlato. A my máme právě taky něco obětovat, abychom získali něco mnohem vzácnějšího. Jo? A potom porozumíme tomu. A máme tu moudrost a rozumnost. Tak, to je první tajemství Daniela. On věděl, že má studovat ty správné věci. A samozřejmě, že studoval i tu osnovu, tu látku ve škole, jo? Ale on studoval i něco, co, na čem mu záleželo. Druhá věc, Daniel 6. kapitola, 11. verš. To je druhá věc, kterou dělal Daniel. Daniel 6. kapitola, 11. verš. Daniel 6. kapitola, 11. verš. Když se Daniel dověděl, že byl vydán takový předpis, šel tomu, kde měl ve střešní místnosti okna otevřená směrem k Jeruzalému. A tam, a tady je teď to slovo, jako vždy, třikrát denně poklekal na kolena
modlil se a vzdával chválu před svým Bohem, neboť tak to činil i dříve. To znamená, Daniel trávil vždy 3x denně osobní čas s Pánem Bohem. 3x denně se stíšil před Bohem a trávil s ním osobní čas. Asi ráno, poledne a večer, protože takové principy najdeme v žalmech. Jo, že ráno, poledne a večer. Takže to je to druhé tajemství Daniela. Nejen, že studoval ty správné věci, ale udělal si na to i čas. Takový čas pro Pána Boha. Třetí věc, to je Daniel z 2. kapitola, 17. a 18. věc. Jo, známe ty příběhy. Teď jsme v tomto 6. kapitole příběh ohledně té Riámy. A 2. kapitola je příběh ohledně té sochy. A tady máme taky zajímavou informaci o životě Daniela a jeho přátel. 2. kapitola, 17. a 18. verš. Pak Daniel odešel do svého domu a tu věc oznámil svým přátelům Hananiášovi, Mišaelovi a Azariášovi. Ať ohledně toho tajemství vyprošují svitování od Boha nebes, aby Daniela a jeho přátelé nezahradili s ostatními babylonskými utrci. Tehdy to bylo to tajemství Danielovi zjeveno v nočním vidění. Tehdy Daniel doprosvědčil Bohu nebes. Dobře, takže tyto verze popisují další tajemství. Daniel a jeho přátelé byli duchovní přátelé. Oni tvořili během týdne skupinku. Malou skupinku. Stíleli se o Božím slově a i spolu během týdne se modlili. Takže oni nechodili jenom do sboru v sobotu, ale měli i duchovní přátelé a společenství v týdnu. To je třetí věc, klíčová věc toho tajemství Daniela a jeho přátel. A čtvrtá věc je, a tu známe, 1. kapitola od 11. do 16. verše. To najdeme v 1. kapitole od 11. verše. Daniel tedy řekl správci, kterého Danielovi, Hananiášovi, Mišaelovi a Azariášovi přidělili vrchní komorník. Vyzkoušej prosím své otroky během 10 dnů, ať nám dávají k jídlu nějakou zeleninu a k pití vodu. Oni nechtěli jíst to maso a nečisté maso a podobné věci. Oni chtěli mít jednoduchou stravu. A pak se před tebou ukáže, jak vypadáme a jak vypadají ti mládici, kteří se stravují z královského přídělu. A jak uvidíš, tak se svými otroky nanož. On je v této věci poslechl a po 10 dnů je zkoušel. Po uplynutí 10 dnů bylo vidět, že vypadají dobře a více přitěle než všichni ti mladíci stravující se z královského přídělu. Proto jim správce odnášel královský příděl, jejich banketní víno a dával jim zeleninu, což je v podstatě veganská strava, plnohodnotná veganská rostlinná strava. Jo, to oni tam měli. A takže to čtvrté tajemství je, že tady si dávali plnohodnotné jídlo bez masa. A ku podivu tady Bible předbíhá aktuální vědě. Neboť vědecká studia poukázala na to, že rostlinná strava a plnohodnotné rostlinné jídlo zlepšuje školní výkony velice hodně. Jo, protože to maso leží těžce v žaludku a má to potom dopad na nervy. Jo, a když máte bezmasovou stravu, i málo síru, jako lepší ty bílé síry, ne ty tvrdé zase leží těžce v žaludku, tak máte mnohem lepší strávení a máte lepší školní výkony. A ještě další tajemství. Vědecká studia poukázala na to, jak v USA, tak na Ukrajině, že když žáci si dávají plnohodnotnou snídaní před školou, tak mají o 2x lepší školní známky, než kdyby si tu snídaní nedali. Takže i to je důležitá věc. Jo? Takže udělejte si ten čas ráno nejen na Boha, ale i na plnohodnotnou snídaní ráno před školou. To stojí za to. Takže shrneme si ty 4 věci, které Daniel a jeho kamarády udělali. Za prvé, vyhledali si ty správné informace, které dávají větší moudrost. Studovali nejen povinnou látku školy, ale hlavně boží věci. Po druhé, strávili vícekrát denně osobní čas s Bohem. Po třetí,
Tvořili si skupinku během týdne, měli duchovní přátelé a modlili se spolu. A po čtvrté, dali si střídme plnohodnotné rostlinné jídlo. Takže to jsou ty čtyři kroky, které jsem našel v knize Daniel. Pokud najdete ještě pátý klíč k tajemství u Daniela, tak budu otevřený. A to jsou čtyři věci, které jsem našel já v Božím slově. A teď dovolte, abych vyprávěl o své osobní zkušenosti s těmito věcmi. Když jsem si probral Danielův život na babylonské královské škole, vysoké škole, tak jsem zžasl nad tím, že to přesně odpovídá mé osobní zkušenosti s Bohem z doby, kdy jsem studoval na vysoké škole já. Na základní škole a gymnáziu jsem byl jen formální křesťan, protože jsem adventní dítě od narození. Bůh vždy pro mě existoval. Někdy jsem se vím ve škole modlil o pomoc během zkoušek. A povahově jsem se jako možná trochu lišil od ostatních, protože jsem byl trochu jiný, ale to bylo prostě moje přirozenost. Ale spolužáci přesto věděli, že jsem hlouběji věřící, než jsou ostatní v tomto ročníku. Měl jsem tam určitě povrchné kamarádky a kamarády, ale do hloubky to nešlo. Potom následoval rok bez školy, po maturitě, konečně, nic jsem se nepotřeboval naučit. Konečně jsem pracoval v civilní službě a v té době jsem se odevzdal Pánu Bohu. A postupně jsem si četl stále více literatury i trochu více Biblie, rozhodl jsem se za křest, když mi bylo 20 let. Pak v té době, když jsem se i odevzdával Pánu Bohu, tak jsem se rozhodl, co budu studovat. Modlil jsem se o to a rozhodnutí byla západní slavistika, jako čeština, polština, jazykověda, kultura. Bez toho bych pravděpodobně teď před vámi ani nestál, nekázal bych. Tak bych Bůh poslal někoho jiného pro takové poselství. A v době svého studia jsem se díky Bohu v duchovním životě pak ale i radikálně posunul. A v rámci toho kázání, teď nemám ten prostor, abych to mohl všechno rozebírat, protože to už je nezávislá přednáška v sobě, jaké jsem měl zkušenosti s Bohem a jak mě posouval. Ale dovolte, abych teď vám popsal ty čtyři body, které udělali Daniel a jeho přátelé z mé zkušenosti. Protože mám, zjistil jsem, že jsem měl taky tyto čtyři kroky, když jsem už byl Bohu odevzdaný na vysoké škole. První bod je studovat to, co je nejdůležitější. Nejen studovat hlavně to, co je z univerzity, ale studovat to nejdůležitější. A Matouš 6.33 říká, hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A to všechno vám bude přidáno. A tak v roce 2011 jsem prošel to svoje oživení, bych řekl, jo, že jsem začal cestovat na misijní tábory. Poprvé v životě jsem úplně na svých i pocitech a tak pochopil, že Ježíš mě miluje, že jsem to nejen věděl z Bible, ale cítil jsem to, jak Ježíš mě miluje. A začal jsem i trávit osobní čas s Bohem v té době, v roce 2011, což jako do toho mě nikdo nevedl, jo? I když jsem z adventní rodiny, ale nikdo nevěděl v celém adventismu ve východním Německu, že člověk může trávit osobní čas s Pánem Bohem. I když mám tři kazatele v rodině, nikdo to nevěděl a nikdo mi to nepředal. Takže jsem rád, že jsem se o tom vůbec mohl dosvědět. No a v této době jsem psal bakalářskou práci, kterou jsem mi odestával Bohu, a i tam jsem vnímal Boží vedení a že profesorka byla nadšená z toho výsledku a dala nejlepší známku. Jo? Takže jsem už vnímal, wow, Pán Bůh se oslavil. V době vysoké škole jsem se ale nejen zaměřil na látku, ale věnoval jsem se mnoha kázaním, přednáškám, časopisům a knihám, že mě to prostě táhlo k Pánu Bohu. A četl jsem si možná v té době 10 až 15 normálních duchovních knih, jako které nejsou od Ellen Whiteové, ale od jiných autorů. A ještě jsem si minimálně četl 15 knih Ducha Prorockého, jako v průběhu možná 3 let na univerzitě, jak jsem studoval. A měl jsem tu vůli, hlavně jsem toho stihl hodně v prázdninách, autobuse a na cestách vlakem.
Jo, jako možná se divíte, jak jsem to stihl, sám nad tím žasnu zpětně, ale ve vlacích a jak jsem cestoval, tak jsem měl hodně času a tam jsem si toho nejvíc četl, jo, nebo na dovolené, jo, prostě nějak jsem zvládl toho hodně v té době. A takže potom byla magisterská práce. Organizoval jsem i misijní tábory v Německu, i v Česku dokonce, a nebylo hodně času na magisterskou práci, ale už jsem měl přihlášku na misijní školu potom, do Rakouska. A víte se, že ta magisterská práce musí být, musím ji ukončit. Jo? A byl jsem už jako pod takovým časovým tlakem. A tak jsem se pomodlil o boží zásah. A jako dostal jsem místo božím vedením na Hlučínsku, na polské straně, nedaleko Opavy. A tam se mluví takové nářečí, které se jmenuje prajština, jako to hlučínské nářečí. A na polské straně, tam se mohl pak zkoumat aktuální stav toho českého nářečí. A taky jsem nevěděl, jak to dopadne, ale vnímal jsem, že Bůh mi to dal, že jsem se modlil a prostě jeden student, který studoval doktor, jako byl student, jako doktor, který byl na doktorátu, tak on mi to mi říkal, tam můžeš jet a Bůh otevře ty dveře. Bez toho, že bych se musel o to namáhat, a tak mi to připomnělo, že jeden verš Biblii, Žalm 127, první a druhý verš. A tento verš možná dobře znáte, tento verš stojí dokonce na radnici mého rodného města Lipska. Takže když si procházíte tuto radnici, čtete na této radnici Boží chválu a čtete, a tam si člověk přečte tento verš, který tady je v Žalmu 127. Pokud Hospodin nebuduje dům, marně se na něm namáhají stavitele. Pokud Hospodin nestřeží město, marně bdí strážce. Márné je pro vás časně vstávat, postě usedat a jíst chleb trápení, vždyť Bůh dává svému milému spánek. Nebo německý překlad říká, Bůh to dává svému milému ve spánku, nebo během spánku. To je taky možnost, jak se to překládá. To znamená, že když dávám Boha na první místo, on se pak postará o tyto věci. Jo, a mě začalo to bavit to Hlučínsko, a jeden právě kamarád, který je evangelista, má možná více než 2000 přednášek na internetu, jo, a ten mi říkal, no Sebastiane, tak si to dostal během spánku, jak to Ježíš slibuje v Biblii, a já, no ty jo, ano, jo, to jsem si ani neuvědomil, jo. A potom jsem se tam dostal a víte, teď si představte, že jsem v tomto městě, Křanovice se to jmenuje, jsem tam, nemám připravený výzkum, ale zítra to musí ukázat paní ředitelce ve škole, ten výzkumný materiál. A tak se pomodlím, pane Bože, ty jsi říkal, hledejte nejdřív moje království a mou spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Jo, a pane Bože, teď ti věřím tvému zaslíbení, že mi to přidáš, protože z první síly jsem se věnoval misijním táborům, takže tvému království. A věřím, že to uděláš a už to předu ti děkuji, že mi to dáš. A ještě, pane Bože, máš zaslíbení pro ty, kteří nemají moudrost. V Jakubě 1.5. Takže já tu moudrost nemám, tak se na to odvolávám, že mi to dáš pro tvou slávu. Věřím, že mi dáš moudrost a děkuji ti za to. V průběhu hodiny jsem napsal potom po této modlitbě celý výzkumný materiál. Ukázal jsem to příštího dne ve škole, paní ředitelce, ona, jo, potvrzuji, můžete s tím pracovat, úžasné. Jo, a potom jsem to ukázal po pár týdnech na vědeckém kolokviu na univerzitě. Jo, tam seděli všichni profesoři, jo, západní slavistiky a ten nejstarší profesor, ten říká, jako fakt má ten úžasně vypracovaný materiál. Jako ten váš výzkumný materiál má takovou vysokou úroveň. Určitě jste na tom makal mnoho dní, aby to mělo takovou i výborně vymakanou didaktickou úroveň pro ty žáky. A věděl jsem, že to byla jenom jedna hodina. A tak jsem mu říkal, no s nadpřirozenou pomocí došlo rychleji než více dní. A on to pochopil, protože on je úplně ateista, ten profesor, a já zase, on věděl, že jsem adventista a věřící, a tak to pochopil.
Jo, a tak to mohlo být i pro něho takové svědectví, že jsem vnímal, že Bůh mi to dal. A víte, když opravdu hledáte nejdřív Boží království, to jsem zažil na vlastní kůži, Bůh nám dal moudrost, že nad tím žasnou zkušení profesoři, kteří mají o mnohem delší zkušenost, než to mám já, když v podstatě to odestávám Bohu a odvolám se na jeho zaslíbení, které tam je pro ty, kteří moudrost nemají. Takže oni už jako profesoři se nemohli dočkat a ptali se mě, a Sebastiane, kdy dostaneme tu práci? My to už chceme přečíst. A já, no ještě musím na tom pracovat, jako. Jo, ale pak v červnu jsem to všechno napsal, dával jsem se to dohromady s Boží pomocí zase, taky jsem se hodně modlil, aby Bůh mi pomáhal. Někdy jsem se i pohyboval, šel jsem na sběr malin, na ryby, na kole, do přírody, do lesa, abych měl i v čerstvé myšlenky, když zase se tím před počítačem, a bylo to hotovo a dostal jsem k Boží slávě, říkám to nejlepší známku, ale vnímal jsem, že to nebylo ze mě, ale že Bůh tomu požehnal. Mohl se oslavit před profesory tím, že jsem se v první síle, že jsem první sílu dal Božím vědcem a misijním táboru. No a potom už jsem mohl jít na misijní školu. Takže to je moje zkušenost z toho prvního bodu. Nejdřív se usilovat o ty Boží věci. Tak chci vás povzbudit, abyste to taky vyzkoušeli. A pak chci slyšet vaše zkušenosti. Protože možná máte ještě lepší zkušenosti, budete mít, než jsem měl já. Druhý bod, to je trávit vícekrát denně osobní čas s Bohem. Jak jsem říkal, tak to mám teď od roku 2011 bez přestávky. Zpětně si uvědomuji, neříkám to s píchou, ale s pokorou, že nebyl žádný den, ve kterém bych osobní čas Bohem netrávil v minulých 11 letech. Sám jsem nad tím žasnul, protože to není jednoduché, je to těžké, je to boj. Jo, i každý den rozhodnutý, ale vidím, že to stojí za to. A že někdy je to úplně proti těm pocitům, kteří říkají, ach, dovol si ještě trochu spánku. Ne, ale ta vůle, když užíváme tu vůli, že chci, tak Bůh udělá zásah a člověk může trávit ten osobní čas s Pánem Bohem. Takže říkal jsem si, přes osobní čas s Bohem vlak nejede. To je nejvyšší priorita dne, top priorita dne. A někdy jsem vstal velice brzo, jenom jsem se pomodlil doma a pak jsem cestoval a tak jsem měl osobní čas s Bohem ve vlaku. Jo, ale jsou různé způsoby, jak trávit ten osobní čas s Bohem, nemusíte to vždycky mít doma. Ale když chcete vědět, jak to trávit s Pánem Bohem, takže pošlu vám mailem ještě takové inspirace, jak trávit osobní čas s Bohem, jak ráno, tak večer. Jo, a můžete z toho rozesílat v rámci sporu. A teď bylo zajímavé, že v roce 2013 byla vědecká konference v Polsku, Karlovy univerzity, Wrocławské univerzity a Lipské univerzity. No, a byli se mnou lidé na pokoji a neměl jsem kam jít, abych byl sám, takže lidé pozorovali, jak jsem trávil osobní čas s Bohem. Jo, jak jsem si četl Bibli, jak jsem se modlil a oni to trochu vyprávěli. Ale v pozitivním, jo, že si toho lidé vážili. Takže někdy ten váš osobní čas s Bohem může být i svědectví pro druhé lidi. A tak jsem tam měl vědeckou přednášku. Modlil jsem se samozřejmě i ráno za tuto přednášku, ať Bůh mi dává slova, ať on to všechno udělá. A pak po této přednášce jedna vědecká pracovnice přišla za mnou a říkala mi, ty jsi jako projednal tuto přednášku předtím s tím na vrchu? A já, no to jo, no to šlo vidět. Jo, a já mám, že to šlo vidět, jo, ale právě oni to, lidé to vnímají a když trochu ví, že člověk, když jim říkáš trochu, jak to prožíváš, protože lidé jsou duchovně hledající, spirituálně jsou hledající na univerzitách a na škole, a lidé si poslouchají veškeré šílenství o nadpřirozených věcech, tak my máme jim říct, jak nám funguje vztah s Pánem Bohem na univerzitě a na škole, na gymnáziu, kdekoliv jste, na základní škole. Takže i pro ní to bylo velké svědectví a pak mi říkali lidé na univerzitě i profesorka, je to praktické být adventista 7. dne.
Všude hned máte rodinu, všude můžete mít rodinu, můžete mluvit tam s tím jazykem, máte jednoduchý přístup k těm místním lidem a máte samé výhody. Jo? Takže to bylo takové pěkné svědectví pak o Bohu. Takže velmi mě nesl osobní čas s Bohem, když jsem se ocitl v Brně na jednom semestru, protože tam jsem nikoho neznal. Takže tam jsem si říkal, že bez Boha nevím jak, ale tak prostě Bůh byl nejdřív ten můj kamarád a prostě jsem s ním všechno řešil, že s doma jsem byl s rodinou, s maminkou, jsem byl doma, s ní jsem mohl mluvit hodně, prostě každý den rozebírat věci a náhle tam nikdo nebyl. A byl jsem obklopen samými nevěřícími lidmi a Bůh ale mě tam i nesl v tom osobním čase s Pánem Bohem. Takže to je ten druhý bod z mé zkušenosti, trávit vícekrát denně osobní čas s Bohem. Třetí bod, skupinka v týdnu a duchovní přátelé. Doplnil bych i tady misijní aktivity a biblické hodiny. V Lipsku jsem udělal s kamarádem první knihu 40 dní modlitby Denisa Smitha. A to bylo něco. Představte si, že jsme na univerzitě v knihovně ráno v 7 hodin, jo, než začínají přednášky, a že jsme se tam sešli proto, abychom se spolu pomodlili. To byla síla. Jo, a tam byly někdy duchovní boje, že prostě nejela tramvaj, druhá tramvaj zacpaná a nemohla se dostat. Jo, takové věci, které se v Lipsku normálně v té době nestaly, jako dneska je to normálně, ale v té době ne. Jo, takže, ale sešli jsme se a prostě jsme se toho nevzdali. A takže na univerzitě jsme se scházeli, nebo blízko univerzity, a modlili jsme se spolu za lidi a měli jsme zkušenosti. Modlili jsme se za učitele na univerzitě, za spolužáky na univerzitě. A bylo vidět, jak Duch Svatý začal působit. Například jeden žák jednoho ročníku mi říká: Sebastiane, já teď píšu bakalářku. Jak to bylo pro tebe? Já mám samé výzvy. Jo, tak jsem mu to vysvětloval, různé technické věci, tak mu říkám, a víš, co mi nejvíc pomáhalo? A teď já vím, že jsi ateista. A můžeš to přijmout nebo nemusíš, ale modlitba. A ty se můžeš modlit. No, nemusíš to nikomu říct, ale můžeš se modlit. A všechny věci se tak vyřešily u něho úžasným způsobem, že jsem přesvědčený, že se začal modlit. A že poprvé mohl zažít Pána Boha v životě. Pak jedna učitelka češtiny, ona organizovala v podstatě takové sdílení o náboženství. Jaké jsou naše pohledy o náboženství? No, a myslím si, že to udělala i kvůli tomu, aby země dostala více informací. A tato učitelka tak se tak mluvila o věcech, které jsou popsány v knize Velký spor věku. No a právě v té době, když jsme se za ní modlili, 40 dní modlitby, a ta paní učitelka tak byla sama v třídě a já po ukončení, a tak jsem měl připravený Velký spor věku v češtině pro ní. A je v tom Německu, jo, jsem to měl, protože jsme to dostávali Čechům, českým turistům na sklodečkové evangelizaci. A tak jsem jí říkal, no víte co, tady ta kniha to úžasně popisuje, můžete ji dostat. A ona, jo, já nesmím nic přijmout od studentů, jo, ale asi to beru, nikomu to neříkejte, teď je důchodu dlouho, takže jsem v Česku, tak asi, teď určitě je to jedno a můžu o tom vyprávět, jo, ale prostě byla tak ráda, ona se radovala z toho. Takže to jsou takové zkušenosti, když máte i během svého studia někoho, s kterým se můžete modlit, s kterým můžete rozebírat ty vaše zkušenosti, ty vaše učitele, ty vaše spolužáky. Určitě mějte duchovního přítele, s kterým se modlíte. V Lipsku jsme taky měli kroužek studia Bible studentů. Scházeli se každou středu večer, jo? A měli jsme studium Bible, modlitby společné. Bylo to moc fajn. A tento kroužek mimochodem založila Heve Kašlík. Manželka Dana Kašlíka, ona studovala v Lipsku, ona to zahrošila a funguje to dneška. To je něco, co tam zanechala. Zanechala tam své stopy v tom Lipsku a úžasně to pořád funguje. Takže potom v Brně jsem zase nikoho neznal a tak jsem se modlil, Pane Bože, dej, abych mohl být pro někoho požehnaný.
A to je nebezpečná modlitba. Byl tam mladý muž, který se modlí, Pane Bože, pošli mi někoho, který může být pro mě požehnáním. Jo? A zpětně, jako jsem se o tom dosvědčil, a Bůh nás seznámil. A měli jsme více setkání v týdnu. Někdy jsme se scházeli v týdnu třikrát. A vysvětloval jsem mu, jak funguje vůbec takový vztah s Bohem, jak se můžu odvolávat na zaslíbení. On to všechno neznal. Byl čerstvý pokřtěný ateista, jo? A taky jsem mu vysvětloval, co znamená jistisí en vajtole, že to je přitažlivá, skvělá věc. A on byl tak nadšený z toho, že pak mi ukázal, jak mě 20 knih en vajtole potom knihovně doma po dvou týdnech. Tento bratr je teď velkým požehnáním a vede známou misijní služebnost v České republice. Ale neprozradím jeho jméno tady. Ale takže Bůh mi to zase vyslyšel, tu modlitbu. Zase byl v Brně jeden kluk, který je mezi námi 10 let věkového rozdílu. A on chtěl udělat druhý díl 40 dní modlitby v němčině. A já jsem to taky chtěl udělat. A hledal jsem někoho. Myslel jsem si, v Brně to určitě nebude. Tam nikoho nenajdu. No a pak Bůh mi fakt poslal toho kluka, kterému bylo 16 let, že už uměl tu němčinu, že ji i studoval, jo, a chtěl prostě tyto modlitby. Tak jsem si říkal, Pane Bože, to fakt není možné, jako to snad není možné, že v tomto Brně, kde jsou sami Češi, jeden kluk chce se mnou udělat tuto knihu v němčině. No a tak jsme se spolu scházeli. On bydlel ve centru města, takže bylo jednoduché, scházeli jsme se u něho doma a Bůh si ho hodně posouval a zašel i do dnešní doby velký duchovní růst. Takže byly tam i další zkušenosti s lidmi, jo? Že jsem dával jednomu kamarádovi biblické hodiny. A nebo v Brně byl jeden kamarád, který prostě úplný ateista, jo? Ale zjistil, že jak prožívám tu víru, prostíle jsem se o něm, s ním, o tom, co prožívám. A říkal jsem mu, nevadí ti to, nedělám s tebou misijní práci. Jo, ne, ty se mnou žádnou misijní práci neděláš, je to v pohodě. Jo, a protože jsem věděl, že to jako, ale zároveň, že je citlivý, ale chtěl vědět, jo, to, co prožívám. Takže i to, tak nakonec tě dvě knihy, Velký spor věku a Bůh před soudem. Jo, a takže uvidíme, co z toho bude. Takže to je ta třetí zkušenost. Nejde duchovní kamarády. A když je nemáte blízko, tak je máte přes telefon. A můžete si volat, ale tady jste velká mládež. A určitě tady se můžete scházet, nebo i telefonicky v týdnu. Vím, že nebydlíte všichni v Šumperku. Jo? A můžete si třeba podporovat. Jo? A spolu se modlit. Velmi krátký bude čtvrtý bod, Ostravě. Skoro vždy bez masa jsem žil celý život. Díky mamince, že ona to už poznala, takže vyrůstal jsem na veganské, vegetariánské stravě, ale v Brně jsem měl úžasnou zkušenost zase, v tom Brně, že tam mi říkal jeden Polák, Sebastiane, tady je veganská jídelna. A já fakt, jo, a mají přístupné ceny, a jo, tam, tak tam budu chodit. Jo, tak mi to ukázal, tak jsme šli tam spolu. Jo, a protože jsem sháněl nějaké bezmasové jídlo, bezmasový oběd. A měl jsem o mnohem lehčí pocit v žaludku, že jsem zjetil přednášce v semináři, byl jsem na jezení, ale nebyl jsem unavený. A tak jsem si říkal, tak tato veganská strava má něco za to. To fakt, už se to vedu cítit od Daniela o mnohem líp, protože jinak to bylo těžké. Jako v Německu tam to bylo jednoduché s vegetariánským jídlem, ale v Česku fakt ne. Takže vnímal jsem, že i duchovní věci jsem pak chápal líp, jo? Když jsem omezoval takové ty nezdravé věci a když jsem se i snažil pak mít jenom 3 jídla denně a nic nepopovídat mezi tím, ale za to si dávat tu vodu. Takže moc i vám to doporučuji. Dobře, udělejte to líp, než jsem to dělal já. Ve své minulosti. Na gymnáziu. To je moje prosba. Protože zpětně vnímal, začal jsem prožívat s Bohem skutečná dobrodružství na škole až poté, že jsem se Bohu celé odevzdal, bezvýhradně a denně. Říkám vám, nedělejte to tak, jak jsem to dělal ve většině své školní doby.
Udělejte to, ale klidně tak, ale ještě lepší, než jsem to udělal na konci své školní doby. A jak teď, mě ještě taková otázka, mám mít takový plán dne, aby Bůh mohl být na prvním místě? Teď velice prakticky shrnu tyto čtyři body a podávám vám takový návrh, takovou inspiraci pro to, jak to můžete prožívat. Večer, víte, že den začíná večerem? Tak to znamená večer, trávejte čas s Bohem. Přinášejte mu vděčnost za tento den. Zkoumejte své srdce, jestli byl nějaký hřích, jestli chcete něco udělat líp, a choďte hlavně brzy spát. A domluvte se s Bohem na to další ráno. Proč jít brzy spát? Abyste byli nějak vzhůru, když Bůh na vás čeká ráno, na ten osobní čas s ním. Ráno, když musíš 6 hodin do školy, stávej dost brzy na to, aby jsme minimálně 30 minut na Boha. Můžeš se modlit o Ducha Svatého, o moudrost, o druhé lidi, o spolužáky, o kamarády, o učitele, o rodinu, o ochranu před zlým, abyste jen konali Boží vůli, aby vám Bůh posílil tu vaši vůli, abyste chtěli konat to, co se mu líbí. A studujte si Bibli ráno, dělejte si poznámky do sešitu, co vás oslovilo, co si chcete uvést do praxe, čeho jste si uvědomili. A třeba potom cestou vlakem, tramvají, trolejbusem, autobusem si čtěte něco ještě v Biblii, něco v duchu prorockém. A důvěřujte, že Bůh vám tento čas nahradí. I když třeba ještě nestudujete na zkoušku, jo, v autobuse, ale něco božího. Další věc, celý den buďte spojeni s Bohem v myšlenkách. Mějte střídmou stravu, jak ji měl Daniel a jak to měli jeho kamarády. Mějte veganskou plnohodnotnou stravu pro to, abyste byli i o 2 školní známky líp, smajlík. Ja? Po škole odevzdejte celý volný čas do Boží rukou, abyste ho dobře a moudře použili podle Boží vůle, protože potom doléhají ty pokušení, když už máte ten čas ve svých rukou. Jo, takže jsou tam pokušení, počítačové hry, hodně věcí, kamarády, vždyť to znáte, jak to je. A tento čas nejdřív, když se vrátíte z školy, od školy, odevzdejte Pánu Bohu a proste ho, Pane Bože, ukaž mi teď, co mám dělat. Co je, co ty si přeješ? Jaká je to priorita? Jaká je priorita, kterou si přeješ ty? Pane, kdy se mám učit? Kdy mám pracovat? Kdy mám cvičit nebo posilovat? Kdy mám trávit čas kamarády? Kdy mám někomu pomoct? A kdy mám trávit čas s tebou? Prosím si, prosím tě, veď si mě v této době, abych žádnou hloupost nedělal, abych ten čas tak nestrátil. A pak mějte modlitební skupinu, mějte duchovního kamaráda, duchovního přítele, který to s Bohem myslí velice až smrtelně vážně, s kterým se můžete spolu modlit. Můžete se modlit za lidi, kteří jsou vám blízcí a kteří vám leží na srdci. Možná vaše zkušenosti, moje zkušenosti byly inspirací pro vás. A mějte minimálně jedno setkání studia Bible v týdnu. Hodně to vám pomáhá, když se můžete scházet během týdne, v malých skupinách, podle toho, jak máte čas. I když jsou to jenom 3 nebo 4, můžete se scházet. Prospěje to vám. A můžete pak i hlouběji prožít tu bohoslužbu v sobotu. Mějte skupinku studia Bible, na kterou můžete pozvat třeba i své kamarády, svoje nevěřící kamarády. Když prožívají, že vy prožíváte Pana Boha, tak taky budou chtít. A když se cítíte osamocení a bez kamarádu a toužíte po laciné, nevhodné lásce na internetu, modlete se o Boží ochranu, o vítězství a zahněte třeba po knize Touha věku. Modlete se, aby Bůh vás oslovil jeho láskou a čtěte si v touze věku a věřím, že Bůh vás osloví. Když jste přetížený učením a z knih, dělejte něco pro vyvětrání mozku. Ideálně pomoc na stavbě, na zahradě, když máte takovou možnost, v domácnosti, rodiče budou rádi nebo prarodiče, procházka, třeba krátký výlet na kole nebo posilování.
a věnujte Bohu patřičný čas i večer. A nechoďte spát opakuj příliš pozdě, abyste ráno nebyli unavení, jo, na ten čas Pánem Bohem. Já to říkám jako někdo, který chodí spát vždycky těsně před půlnoci. Nebo 11. hodin, nebo 10:30. Jo, ale vysokoškoláci to mají tak, že začíná ta škola pozdě, tak i ráno jsem měl ten čas. Ale někdy je to těžké, když ta škola začíná brzy. Takže vím, o čem mluvím a jak to máte těžce, protože jsem to prožil. Opakuji princip a pozvánku Pána Ježíše, která platí osobně pro tebe. Z Matouše 6:33. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost, a to všechno vám bude přidáno. Slibuji tě, že takovým způsobem budeš růst v Kristu i během školního roku. Takovým způsobem budeš zažívat Boha ještě blíž a líp, než na akcích mládeže během prázdnin, které vás obohatily. Takovým způsobem budeš vnímat Boží totek a blízkost na každém kroku. Tehdy Bůh bude tvým nejlepším kamarádem, společníkem a pomocníkem ve všech výzvách, které nový školní rok přinese. Shrneme si ještě jedno Danielovo tajemství. Za prvé, vyhledal si správné informace, které dávají větší moudrost. Studoval povinnou látku školy, ale hlavně studoval Boží věci. Za druhé, trávil vícekrát denně osobní čas s Bohem. Za třetí, tvořili si skupinku během týdne, měl duchovní přátelé a modlili se spolu. A za čtvrté, dal si střídme plnohodnotné jídlo. Chceš to s Boží pomocí prožít během nového školního roku i ty? Když si říkáš, ano, Pane Bože, jsem slabý, ale důvěřuji ti, že mi pomůžeš. Vyzkouším to s tebou. Nechci se toho stát, i když padám. Chceš se rozhodnout pro Ježíše, abyste trávili ten čas s Pánem Bohem. Když se zvedat ruku, já se klidně můžu dát stranou. Nechci vědět, kdo rozhodl a kdo ne, jo? Ale pro Ježíše, Ježíš to chce vidět. Jo? Klidně můžete zvedat ruku pro něho, protože je to rozhodnutí, ke které nás ved Pán Ježíš. A moje přání je, ať vám nám všem Ježíš v tom požehná. A možná i ti, kteří už nechodí do školy, jste si i určitě vzali nějaké principy pro život ve zaměstnání. Takže přeji nám všem, abychom mohli prosit Boha ještě víc, každý den, když je ten všední den, abychom si říkali na duchovních akcích příští léto. Ve všední den jsem měl hlubší vztah s Bohem, než na této akci, protože tady je to hustší. To mi říkali lidé na akcích. I letos na IPE, že to tak prožívali. A moje přání je, aby to prožilo mnohem více lidí. Abychom nežili na těch akcí, ale z toho všedního dne s Bohem. Amen. Amen.